Dobrý den, přátelé. Dnes vám skrze můj projekt Women Talk chci představit moji kamarádku Lenku Míkovcovou, autorku dvou dětských knížek, maminku dvou dětí. Ještě dělá vlastně přednášky nebo besedy pro rodiče o dětech a o respektu. Můžu tě poprosit nám trošku představit ty projekty, které jsem zmínila? Mm-hmm. Ty jsi vlastně začala tím, že jsi říkala, že jsem maminka dvou dětí, no mm-hmm. Tak to jsou takový projekty, které jsou docela jasný. Ale potom si se pak si budu mluvila o knížkách. Mm-hmm. Jo, dobře. Tohle je první knížka, Sluně, babu a spravedlivé dělení. Tu jsem dala dohromady s Petrou Markovou, která je spoluvydavatelka té knížky. My jsme se seznámili na kurzech Respektovat a být respektován a tam jako vznikl ten nápad udělat tuhle tu knížku, která je interaktivní, je pro děti primárně do 5 let, ale užívají si ji i starší děti. Je to knížka o tom, že každý z nás má individuální potřeby a že když dělíme věci na půl, že to nemusí úplně vždycky vyhovovat všem. Někdo může být, pro někoho to může být málo a pro někoho moc. No, součástí té knížky je i CDčko, kde je ten příběh namluvený, ale zároveň je tam písnička, která zpívá o tom též, ale jinými slovy. Tohle to je papírový divadýlko. Jsme se snažili to udělat i jakoby jinou formou, protože některé děti nemusí vyloženě knížka bavit, tak třeba tu myšlenku dobře naberou, když si budou hrát divadlo. Tohle je to CDčko. No, knížka zaujala a z knížky pak další rok nebo dva roky na to, než jsme to vydali, vznikla česko-anglická aplikace na iPady, která už je rozpohybovaná a je to tak, že si to člověk může dát v češtině, angličtině. Je tam i funkce vypravěče, takže ve finále to dítě si s tím může hrát samo. Ale pak ještě bych řekla, že vlastně minulý rok k tomu vzniklo divadlo, který zpracovalo divadlo pod čepicí a to je pro rodiče s dětma. Prostě divadýlko, který se dá hrát ve školkách, možná v prvních třídách, v různých komunitních centrech a tak. A k tomuto příběhu tě inspiroval život nebo tvoje děti? Jo, přesně tak. Můžeš trošku popsat tu cestu vlastně, jak ten příběh vzniknul? Určitě. U nás doma děti se hádaly o pastelky. A když už jako to vypadalo, že se do sebe pustí, tak jsem jako je zastavila. Snažila jsem se zjistit vlastně, o co jde, co každý z nich chce. A oni se jako dohadovali o tom, že ten jich má moc a ten málo. A jsem říkala, no ale kdo co kreslí, že jo? No a Jonáš kreslil červený autíčko a Rebeka kreslila duhu. A tak najednou bylo jako jasný, že nepotřebují, aby měli pastelek stejně. Ale že Jonáš potřebuje jednu červenou a Rebeka těch 6 nebo 7, že jo? No a tak to pochopili dobře. No a když jsem malým ale řekla to, že všechno, co se jako zdá být jako spravedlivé a spravedlivě rozdělené, nemusí být správné, no tak to jsem si naběhla a musela jsem vymyslet další příklad. A napadl mě příklad housenky a slona, že když každý z nich dostane jeden lísteček, tak housenka prostě má dost a zbyde jí na druhý den. A když to sní slon, tak ani neví, že ho snědl. No a na tom to teda pochopili dost dobře. A pak, když za mnou přišla Petra Marková, že by chtěla nějak spolupracovat, tak jsme vymysleli prostě knížku a příběh. Jsem dala dohromady a tak to vzniklo. A jak tě napadlo tam přidat i to zpívání, tu písničku? Že jsi neskončila jenom u příběhu o housence a slonovi, ale... Já jsem s dětma vlastně do těch úplně od začátku hrozně ráda četla knížky. A nejenom v češtině, ale i v angličtině. A inspiroval mě projekt Grafalo.
A což je americký projekt, který jako vlastně má stejnou, je stejně složen, podobně složený. A je to o tom, že kromě textu, ilustrací a dobrýho nápadu, protože to nějakým způsobem ty děti učí životu, tak je tam i písnička, která říká to samý. No a hudba a písnička naše děti vždycky strašně bavila. A mě taky. Takže to zároveň, ta knížka není jenom o tom někoho, mu něco předat, nějakou myšlenku, ale je to hlavně i o tom sdílení času dětí, rodičů, prarodičů a o tom, aby prostě měli spolu prýma čas. No. Uh-huh. A na tom CDčku je teda jak ta pohádka, tak ta písnička. Jo, jo, obojí. Obojí. Hmm. A říkala jsi, že je i anglická verze? Je. A ta není zatím vytištěná, ta existuje jako elektronická verze pro na iPady. Mm-hmm. Ta aplikace je česko-anglická, takže tam si člověk může předsvakávat překvapce. No. Myslím, že je důležitý, je zajímavý, že vlastně skrze ty příběhy se děti moc rádi učí. Jo, že ho mají v češtině a vlastně pak, jak si ho přečtou v té angličtině, že pro tu dětskou hlavičku je to krásný způsob, jak si ten jazyk naučit. Mm. Jo, jo. To mě se na tom taky líbí. A druhá knížka? Druhá knížka je zatím prototyp. I druhá knížka je založená na velkých ilustracích, jednoduchým textu. Je to ukolébavka, je to rýmovaný, takže to mělo potenciál pro to, aby to bylo zhudebněný. Takže existuje i demo verze písničky naspívaná a to je tuhle knížku nebo tuhle ukolébavku já jsem napsala v angličtině, do češtiny přeložila Alice Škochová, ilustrovala to Věra Emma Tataro a hudbu k tomu složil Ondřej Škoch. Zatím je to prototyp, zatím to není jakoby dostupný trhu, protože hledám způsob, jak to teďko na ten trh tu knížku dostat. Ta kniha, chtěli jsme, aby ty ilustrace byly hodně snový, takže Věra to vzala tou perokresbou a zároveň text, který tam je, tak podporuje to, aby ty děti z vlastně koncentraci z vnějšího okolí převedli k sobě samým. To znamená, že jsou tam tři sloky a první sloka je o okolí, který slyšíme nebo vidíme kolem, pak je tam o tom, co opravdu jenom slyšíme a pak je tam ta třetí část je o tom, co cítíme. Že to o těch pocitech. Takže dá se říct o tom, co vidím, co slyším a co cítím. Uh-huh. A nebo v ideálním případě by byla anglická a česká verze? No, zase obojí. Uh-huh. Už tady vidíme tu anglickou? No, zatím je ta takhle v tom prototypu je anglická a českou to já mám prostě ještě v šupliku připravený a odsouhlasený jako od autorky, že jo, překladu. Demo připravený, naspívaný a uvidíme, jak, kde se to chytí. Mm-hmm. Tak děkuji. No já taky moc. Za představení těchto krásných knížek. Já musím říct, že mám dvouletýho syna, osmiletou dceru a na sluně babů byla jediná knížka, která dokázala spojit a uklidnit. Že většinou tam jsou nějaké dohady, kdy jeden chce tohle, druhý tamto, že je tam mezi nimi 6 let rozdíl. Ale tady u té knížky jsou schopni sedět oba dva teda a hrát si s ní oba dva zároveň. A baví je oba dva, takže si myslím, že to je skvělý. A i to CDčko a písničky a všechno, co je ten koncept, že opravdu to zabaví děti na mnohem delší dobu, než jenom čtená knížka. Že oni mají rádi to přeskakování z jednoho na druhý a je to moc pěkný. A pak bych si tě chtěla zeptat na ty besedy ohledně respektu. Mm-hmm. A i co tě k tomu přivedlo vlastně? Co mě k tomu přivedlo? Myslím, že to byla úplně vlastně taková sobecká potřeba začít se stýkat s lidmi, kteří to prostě vidí stejně jako já. A já jsem vlastně, když jsem přemýšlela, jakým způsobem vlastně
co vlastně s dětma dělat a jak, jak je pochopit. Tak jsem přes různé knížky a koncepty se setkala, kromě konceptů, rozvojových konceptů, které jsou založeny na výzkumech fungování a růstu mozku, po knížky, které jsou právě jako respektovat a být respektován. Že? A tak jsem to tak nějak to prošla, všechno jsem tak jako nasála a pak jsem zjistila, že nějaké věci prostě vidím dost odlišně, než i vlastně okolí, ve kterém jsem se do té doby pohybovala a zjistila jsem, že potřebuju ty věci i konzultovat nebo sdílet s lidmi, kteří to vidí stejně. No a co jsem udělala je, že za prvý jsem založila web, který se jmenuje nohamavzhůru.cz a tam teda jsem publikovala fejetony právě ze života jakoby s dětma a z učení se respektu a empatie k dětem, ale k sobě samým. A potom jsem teda si vymyslela ty besedy. No a ty teďko se mi podařila zavíst nějaká pravidelnost do toho, takže teď mám jednou za měsíc besedu prostě večer na Kotlasce. Na Kotlasce. A na různý témata. A jsou to témata, které rodiče zajímají. Takže jsou to třeba sourozenecké vztahy. Je to otázka odcházení. Teď na dušičky ve čtvrtek to bude o loučení se s domácíma mazlíčkama, ale asi se dotkneme tématu i že jo, odcházení prarodičů a jiných lidí. A podíváme se na Mikuláše, aby to nebylo tak smutný. No, no a další témata jako následují. Vánoce, oslavy, narozenin a podobně. Co tam ještě máme z prostý slova, pravidla chování a tak dále. Předpokládám, že tvoje děti ti byly hlavní inspirací tady k těm projektům všem. Ano. Vnímáš i vlastně těhotenství, porody jako spouštěč? Vnímání tady těch věcí? No. Nebo třeba už i před dětma si měla, si cítila, že vnímáš tady ty věci jinak než ostatní? Nebo třeba mi můžeš říct nějaký milníky tvoje životní, které tě dovedly až teď k těmhle projektům, k tomu, kým jsi dneska a co děláš. Tak můžeš klidně začít v dětství. Jakoby. Jaký zásadní milníky, který vnímáš jako opravdu, že tě dovedly až sem. Dětství. No. Tak teď tě teda upřímně říkám, že nevím, kde začít, teda. Protože těch věcí je hrozně moc. Ale tak já to, když už jsme teda na Women's Talk a jsme o těch ženách, tak já to vemu přes ty ženy, jo? Mm-hmm. Tak já jednoznačně určující pro mě je samozřejmě moje máma. To je jako inspirace pro život, tam je z její strany jde snaha si ten život užít a vlastně jsem si uvědomila, že máma má jako spoustu odvahy do života. A pak určitě jsem měla starou tetu, Stašu, kam jsem jezdila na prázdniny do Jindřichova Hradce. Ta pro mě byla někým, kdo mi dával spoustu prostoru, nechal mě věci skutečně dělat. Čímž mě jako učila, ať to bylo venku na zahradě, nebo prostě v kuchyni, nebo ruční práce, nebo vyprávění příběhu. Ona si prostě vymýšlela z hlavy spoustu pohádek, to bylo super. No, zároveň měla syna, který byl v té době už dospělý a taky s náma dělal spoustu věcí jako rukama, že jsme vyřezávali lodičky a takový. Já to si pamatuju, že mě hrozně bavilo. No a babičky, no tak to je jednoznačný. Jedna babička mě říkala Bouřko, ale to si já myslím o ní. to byla Bouřka. A druhá proč myslíš, že ti tak říkala? Babička, proč mi tak říkala? Protože myslím, že se vůbec mě nedokázala jakoby pojmout. Takže to vlastně bylo relativně jako divoký sní. Asi tím možná jste si otvírali něco.
Asi jo. Já jako v dětství jsem tomu moc nerozuměla. No jasně, ale většinou ty děti nám, no, dospělé. A to jsem se přizpůsobovala tomu, jak, s jakým dospělákem jsem byla. Jo. Prostě takový ten scénář toho přežití, prostě jasný. A pak druhá babička, tak ta vlastně mě naučila, se dá říct, docela odpočívat. Protože ona sama si toho v životě prošla hodně, ale zachovala si svoji důstojnost. A já jsem strašně ráda každý pátek za ní jezdila po škole. A tam jsme, kromě toho, že mě učila němčinu a angličtinu, tak jsme poslouchali vážnou hudbu. A já jsem tam po obědě vždycky na chvíli jako vytuhla v křesle, ona šla umýt nádobí. A pak jsme měli ten společný čas a pak jsem jela domů. A to bylo, to prostě bylo krásný, no. To bylo moc hezký. No a pak dál už asi jsem se v životě víc spoléhala jakoby sama na sebe, jako jsou nějaký vzory, že jo, takový ty společenský, který mě inspirujou a často držej, ať je to Kubišová, prostě to je pro mě velký vzor. A nebo lidi, kteří se perou prostě s nějakýma nemocema a držej si tu lajnu prostě a nevzdávají to, tak to určitě taky. A no a tohle se tak jako ve mně míchá a někde, nevím kde, já jsem měla od malička úplně jako zřejmý, že hrozně chci děti. Jo, to jsem měla prostě, takhle to mám jako postavený. A takže když jsme se s Petrem o děti začali snažit, tak jsme se jako hrozně těšili. To bylo dobrý. No, bylo to moc hezký, ale jakoby na poprvé to úplně nevyšlo. A to jako to zklamání, to v člověku jako něco zanechá. A takže o to víc. Dobré potom dítě, když se tě teď zeptám, pardon, jak jsi se s tím vypořádávala? No, já jsem vlastně jako moc nevěděla, jak se s tím vypořádat. Takže jsem byla chvíli v takovém stavu, kdy jsem jako moc nevěděla, co dál, ale začala jsem tím, že jsem začala ukončovat aktivity, které mě neuspokojovaly. Takže jsem dala výpověď v práci a udělala jsem si výlet. A přihlásila jsem se na mezinárodní studium Business Administration na mezinárodní program do Berkeley a tam jsem na 4 měsíce odjela. A to teda, to mi dalo taky hodně, protože to je ta vidět, jak funguje školství v zahraničí, v Americe, na prostě při jedný z nejlepších univerzit. Tak to bylo úžasný vidět tu mezinárodní třídu, kde jsou lidi prostě z Indie, z Turecka, z Jižní Ameriky, z Japonska. Tak to je k nezaplacení, to bylo nádherný. No a tam, myslím si, že tam jako to přebolelo asi nejvíc. Jo. Že já jsem se tam potkala s Indkou, která měla relativně těžký osud, měla takový ten arranged marriage. A nepodařilo se to, ona utekla a rodina ji nezavrhla. Což jako bylo dobrý. No a opak ji hrozně podpořili a i odjela tady na ten mezinárodní program a ve chvíli, kdy jí přišel vlastně doklad o tom, že je rozvedená, tak jsme se tak jako oslavili jsme to a udělali jsme výlet k moři. A já si doteďka pamatuju, jak jsem jako koukala na ten tichý oceán a teď jsme tam tak jako v obě seděli a ona byla strašně spokojená, že je rozvedená a já jsem si to tam tak jako obrečela a vlastně to se mi hrozně ulevilo. No a potom za mnou... To je taky krásný, mě to připomíná takový malý ženský kruh vlastně. No vlastně to tak bylo. My jsme se vlastně dali takovou důvěru navzájem v tu chvíli. A já jsem to vůbec neplánovala, ale ona prostě přišla, něčím mi pomohla. A já jsem totiž zapomněla, v jedné kafetérii, vlastně první den, co jsme tam byli, jako všechny doklady, jo. Včetně platební karty, jediný, co by bylo, byl telefon. A když jsem se tam vrátila, jak už to bylo pryč. No a ona za mnou přišla, jako že mě v tom nenechá, že půjde se mnou a prostě najednou jako přišla a chtěla mi pomoct. A
pak vlastně ještě mi řekla, hele, že považuji tě za blízkou kamarádku, tak ti řeknu tohle. A vlastně mi najednou takhle jako řekla to s tím, sňatkem a podobně. A tak... To mi přijde hrozně krásný, protože vlastně motto Women's Talks je otevřenost a léčení, a sdílení léčí. A já úplně teď, jak o tom mluvíš, tak úplně mi tohle přijde jako manifestace tohohle motta, jo. No, vlastně, že vlastně, jo. Jak se někdo otevře a sdílí. Jo. A že otevře nějaký proces důvěry, že to vás jako přiblíží k sobě. Ty najednou máš vlastně důvěru sdílet taky. Protože cítíš tu otevřenost. A vlastně to může být léčivý proces pro obě strany. Jo. No, tak ti moc děkuju za sdílení tohohle příběhu. No, rádo se stalo. A ono to opravdu pomohlo teda, to musím říct. No a potom vlastně po 4 měsících, kdy končil ten program, tak vlastně na tu, to není promoce, to ukončení, slavnostní ukončení toho projektu přijel Petr, který tam mimochodem byl 2 roky předtím v rámci stejného programu a pak ještě si bral praxi, takže tam byl jako další dobu, ale takže jel do prostředí, který znal a my jsme se jako hrozně, hrozně těšili. No a tam teda jsme vlastně si přivezli Jonáše. No, tak to bylo pěkný. No a 2 roky na to pak se narodila Rebeka. Krásně. Děkuji za sdílení toho příběhu. Moc hezký příběh. Víš. No, no a bavili jsme se o milníkách vlastně, který tě přivedli k tomu, kým jsi dnes. A k těm knížkám a k respektu. A zmínila jsi vlastně ty ženy v tom tvém rodu. Mm. Pak vlastně přišly ty vlastně ztráta dítěte, 2 děti. A potom? No potom přišel Jonáš vlastně a já jsem přemýšlela, jako, co budu s ním dělat. Věděla jsem, že na mateřský jako rozhodně chci být. Takže nejdřív jsem hledala jsem ty hry, jak se s ním doma hrát a tak, a našla jsem knížku Smart from the Start od Jill Stem, což je lékařka, která založila New Direction Institute a zabývá se rozvojem dětského mozku. Takže to bylo hodně jako o tom komplexním rozvoji dětí pomocí těch her, to se mi líbilo, mělo to systém, no já jsem byla taková, jakože opravdu systém jsem potřebovala v těch věcech, takže mě to uspokojovalo. Jo, cítila jsem se jako dobrá matka, že jo. No a potom najednou ve chvíli, kdy jsem se snažila s tím dítětem nějak komunikovat, tak jsem přišla ke znakový řeči pro Batolata. A to se mi moc líbilo, protože my jsme začali číst knížky vlastně hrozně brzy, pomocí toho už v 6, 7 měsících a v 8, 9 měsících vlastně ten náš jako spolehlivě znakoval a vlastně jsme se bavili spolu takhle. A když pak začal, že jo, mluvit, tak já jsem nějak... Já nevím vlastně, jak jsem přišla na tu knížku Respektovat a být respektován, ale asi v tom, že jsem si jako rozšiřovala ty obzory, tak jsem na to narazila. A mě ten koncept hrozně zaujal. A když jsme prostě měli takový ty chvíle pohody doma, tak jsme si o tom s Petrem bavili a zjistili jsme, že nám to dává velký smysl. A nejenom, že to tak vnímáme jako hlavou, ale že to tak vnímáme i srdcem. A tak jsem se rozhodla touhletou cestou jít a krom toho, že jsem tu knížku přelouskala a načetla další, tak jsem odjela na kurz, týdenní kurz, respektive být respektovaná na Moravu prostě za Taťanou a Pavlem Kopřivovými. A byla tam několikrát a na pokračovacím kurzu a to opakování asi bylo potřeba, protože jsem se tam jako vždycky jela posílit, abych si to udržela, tak jo. Než jsem měla pocit, že si to udržím jako sama. Protože já jsem tou změnou musela projít, já jsem prostě to měla jinak předtím postavený. No. A mohla bys, chce se tít do toho to porovnat, jak jsi to měla předtím a jak jsi to měla potom? Vlastně, co byla ta transformace? Nebo ta transformace? Jak to bylo předtím, potom a vlastně jak proběhla ta transformace?
No, já jsem si tam uvědomila sílu slova. Já jsem věděla, že děti jako komunikují dost mimo verbálně a že hodně vnímají už jenom pohled tváře, jak se člověk jako k ním staví a podobně. Tam jsem se ale uvědomila jako sílu toho slova, jaký to může mít i dopad na ně. To, jaký slovo použije, jak se je snaží podpořit. A že bych chtěla dětem dávat velký prostor a podporovat jejich sebeúctu, tak to jsem se vlastně tam v rámci toho kurzu učila. A ty základní principy prostě se snažím na těch besedách předávat dál, protože mě to prostě, mám pocit, že mi to funguje a já si prostě vztah se svýma dětmi užívám. Takže tam zásadně je tam ta síla slova. Hmm. To byla ta transformace, co si předtím nevnímala tolik a potom... No, určitě. Protože ten respektující přístup je postavený na tom, že dáváme na výběr, že nepřikazujeme, že se snažíme poskytnout informaci místo toho, aby jsme řekli, jak to ty děti mají udělat. Že se snažíme, aby se učili formou tím, že dělají chyby, jo, a přirozenýma důsledkama, ne že jim budu dávat odměny nebo je trestat. A to jsou vlastně, no, ale tak to sem nepatří, že asi to prostě je v té knížce a každý si to může přečíst. A teď zakončila bych náš rozhovor otázkou, kým jsi dnes? Kdo je Lenka Míkovcová dneska? Já jsem já. A jsem někdo, kdo se snaží život brát tak, jak přichází. Mít nějakou vizi, ale ne nějaký konkrétní plány, protože jsem zjistila, že život mění i moje plány, že jo? Jsem někdo, kdo se snaží život užívat. No. Uh-huh. A když tě tak poslouchám, jaká je tvoje životní hodnota nejvyšší? Může jich být víc, může být jedna? No, já bych jako nechtěla, aby to znělo nějak jako nějaký klišé, ale vlastně pro mě jako bezpodmínečná láska je něco, co se snažím jako dávat a strašně ráda přijímám. A to jako zatím asi stojí, no. A ještě nějaký? No, ten respekt a empatie vůči sobě samý a vůči okolí. Mm-hmm. A já třeba v tvojí rodině vnímám hodně radost. Mm-hmm. A my to jako hodnotu trošku zapomínáme, mi přijde zmiňovat. Ale já hodně jakoby z vás cítím radost, ale nechci nic podsouvat, jo? Jenom ti to říkám jako někdo zvenku. Mm. Že ta radost je hodně intenzivní. Je. Jo, mně se líbí se s dětma hrát a mít radost, užívat si to z toho je. Ale myslím si, že třeba štěstí je pro život strašně důležitý. Takže samozřejmě ve stavu štěstí se člověk nemůže nacházet dlouhou dobu, protože by se asi zbláznil, ale jakoby takový vnitřní klid a vyhledávání těch okamžiků, kdy opravdu si můžeme udělat radost a zpestřit si ten život, abychom pak měli sílu vypořádávat se s těma věcma, které nás nezbytně potkají a které jednoduché nejsou, tak jako máme, no. Mně teď ještě zvoní, a vy se říká, že to je poslední otázka, jo. A teď mi tam zvoní ještě jedna. Jestli jsi víc racionální anebo intuitivní člověk? No, já asi mám obojí. Mám to mě jako život. Začala jsem z toho naprostého rácia jsem se dostala k té intuici a teď se snažím v životě využívat obojí. No. Najít v tom nějakou rovnováhu. Najít v tom nějakou rovnováhu, přesně tak. A to mám přesně v obráceně.
absolutně intuitivní člověk, který se snaží učit používat hlavu. Já jsem si ji učila vypnout. No, to je hezky. Tak jo, děkuji ti moc, že jsi přišla, že jsi si našla čas, že jsi s náma sdílela jak tvůj příběh životní, tak tvoje projekty. A děkuji. Děkuji taky. A všichni, koho zaujalo Sluně babu, nebo vlastně tady ta knížka ještě není k dostání, ale koho zaujalo a třeba bych chtěl spolupracovat na knížce Night Night Baby Heart, určitě můžete kontaktovat Lenku přes web. Přes web. Nohama vzhůru, CZ. Jo, jo, tam dole je. A tam jsou veškerý e-mail. Kontakty a já věřím, že Lenka vám poskytne veškeré informace, které budou potřeba. Jo, jo. Mějte se hezky a uvidíme se příště.